Čistěte si zoubky, milé dětičky. Divadelní představení zábavné a zároveň poučné přilákalo do hledišti Kina Štětí několik desítek nejmenších fanoušků litoměřického loutkáře Sváti. Pohádce popisující, jak škodlivé mohou být sladkosti, se dětem mezi dřevěnými herci představila i hodná Zoubková Víla, která dětem rozdávala dobré rady. Když papáme jenom sladké, když nepapáme polévečky, ovoce a zeleninka, přijde zubní kas. A ten je moc ošklivý a bolí. Ale náš Matěj, co byla pohádka, si dozvěděl strašně tajnou věc. A ona tak tajná není. Třikrát denně zoubky čistit, bonbonky jenom v neděli, jinak ovoce a zelenina. To řekla Zoubková Víla i pan doktor Subař Emil. Mezi loutkami nechyběl ani oblíbený Kašpárek. Na něj se děti mohou těšit už brzy také na Sváťově diskotéce, která kvůli nemoci Sváti byla odložena. Víkendové termíny má ale divadlo zaplněné a tak nový termín připadl na pondělí. Rád všechny uvítám 26. února ve 4 hodiny. Já budu mít na sobě obleček Spidermana, takže sluší mi hodně, přijďte se podívat. Vždycky už asi 10., 15. rok, já už opravdu nevím, kolikátý. Na začátku je krátká pohádka, nějaká srandovní. Ano, a pak už je rej, děláme soutěže, písničky, tančíme. Taky děti dostanou nějaký CDčka za krásné masky, takže už taková pravidelnost. Rodiče, nachystejte svým princeznám střevíčky, pirátům meče, kočičkám sežeňte pejska a vyražte společně na karneval. Program je jako každý rok bohatý. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.